já se tady mrknu do jakého mantinelu. Tři, nepojdej dopředu! Dva, jedna, teď. Hej, ty jsi vylezl, kámo, teďka jsi vylezl, zdráš. Kámo, ty zdráš. Já tě zastřelím. Kouko, ne, já ti udělám, hej, co jsi zdrhá, co jsi zdrhá. Ne, tady je normálně bukvicovej bara. Prostě. Bukvicovej, jde jako je. Ne, vole, to je pro bukvice. What? What? What the fuck? Já tady ležím v pohodě tady ležím v tom vlaku. Kámo, já tady prostě ležím v tom vlaku už asi půl minuty tady prostě. 2000 years later. Já nevím, co se momentálně děje, já tady ležím v tom vlaku, víš? Já jsem umřel. Já na tebe nemám tlačítko invite. Ty kámo, co se ty bude nejvíc? To se zajímá, no se poserte všichni z toho. Kde seš, milé? Oh, já jsem ztratil. Kibe, vezme si padáky a půl. Já zase kamo budu mimo, já už to vidím. WTF? Já jsem vyskočil. Tak vyskoč. Vyskočil jsi? Vidíš ten modrý kruh, tak tam přistáváme. Jo. Dám to. Jo. Objective complete. Parachute from height. Lol. To prostě vymlel. To si já. To je what the fuck? Vidíš to? Jo, vidím. Au. Au, kdo by to byl řekl? Skáč. Tak tam byli. To si děláš prdel. Kam já jsem málem toho jako. Já jsem málem to netrefil. Tak se štěstí, jak prase, čokole. Ne, tak prostě ne. Jo! Lol, jak jsi to udělal, počkej. And his name is John C. Come on, what the fuck? Ty vole. Já bych tady možná mohl nějak přečít. Hop. Tak ne. Vím, co to je, ale to je. Jo, ale já jsem vzal padák. Ale já mám mít padák, já jsem si ho vzal. Kam vzal padák? Že nás to nezabije, to je divný, když na to lezem. Nevadí. Dívej, kam. Ne, tak ty jsi jiný elektroman. Kamu mě to... Kamu mě to dalo šok. A jo, pak je to o trošku rychlejší, no, alebo trošičku.